Čekuješ Instagram? Jenom zprávy na Instagramu, proč to řešíme? Dostal hodně lajků za poslední příspěvek? Oh, jo, dostal. Takže budeš znova dávat příspěvek, jo? Jako myš, co chceš hrát, mi to jasný. Zdravím lidi, já jsem Marti Rota a tohle je Patrik Kořenář. A dnešním sponzorem je Microsoft Surface, což je věc, kterou Patrik právě teďka drží v ruce. Jaký máš pocit z té tíhy? Je to... No, nezvládáš stíhy. To? Stíhy? No. Toho docela v pohodě, ale jako upřímně. No, ano, to je docela jako hodně lehký zařízení, je to právě tak, aby... Patří to teda samozřejmě k tady. No, jako nepatří, nezbytně toho nepotřebuješ, ano. Můžeš si tam přidat klávesnici a tak, ale je to takový jako hodně pěkný Windowsácký tablet, který můžeme používat na všechno. Můžete se samozřejmě kouknout na naše předchozí video, kde to popisujeme detailněji a hezčí a tak, jako... Proč to nemáš v tom doku? Mně se prostě... to takhle líbí, já jsem trošičku se zžil tady s tím, tady s tím stavem a už se mi to nějak nechce jako dávat z ruky pořádně. Aha, rozumím. Já už se teďka... to dobře s tou studie, to je celý. Jako... Už teďka budeš teď tak jako doma, když budeš mít laptop, tak ho budeš držet takhle. Jako knihu přesně. Rozumím. Lehkej, no. No a dneska řešíme? Dneska Martina, samozřejmě řešíme sociální sítě po nějaký době, protože jako nikdy není pozdě na to kopnout si do toho, jak jsou lidi závislí na sociálních sítích. Přesně, ale tak. Chceme to dělat vždycky na základě nějakých vědeckých poznatků, že řekl Martin, našel čeknout, co mu zvučilo na telefonu. Yeah. Nicméně teda tak nějaká základní myšlenka, kterou my už jsme tady párkrát řešili, je ta, že sociální sítě a vůbec nějaký aplikace na našich mobilních zařízeních i na počítači a tak mají nějakou, fungují ve většině případů tak, že mají nějakou zpětnou vazbu, kdy jako tvůrci tak nějak tuší nebo vědí velice dobře a designují ty věci tak, že na to reagujeme kolikrát podvědomně, že prostě na nás to má pozitivní efekt, že prostě dostaneme nějakou dávečku třeba dopamenu, když dostaneme like, nějaký komentář, když se nám tam něco krásně rozplizne, když to reaguje na naší na naši ruku a tak dále. A samozřejmě je potřeba jako čím dál víc studovat, jako jestli skutečně to může způsobovat nějakou fyzickou závislost, jestli to nemá negativní efekt samozřejmě na mladiství, který tady to tolik ne, jako nemají pod kontrolou nebo nemají ty informace k tomu, že a tak dále. No a tady mám takový dva zajímavý výzkumy, jako nový, protože jeden z nich skutečně srovnává, udělal takovou masivní studii na uživatelích sociálních sítí, teda primárně Instagramu. Bylo to vlastně složený ze tří takových průzkumů, že to je fakt docela solidní. A následně to porovnávali s experimentem, který ty teda samozřejmě znáš, na který jsem se tě ptal předtím, že jo, před natáčením, a to je, teď mi vypadla Skinnerbox? Skinnerbox, děkuji. Skinnerbox, takže Martine, prosím, co to je Skinnerbox experiment? Skinnerbox, to je věc, kterou každý člověk, co dělá videa na internetu, musí vysvětlovat svým divákům. je to experiment, který byl dělaný, toho bí něco Skinnerem, a tenhle ten člověk byl samozřejmě psycholog, jeden z průkopníků behavioristické psychologie, a právě vytvářel určitý zařízení, kde testoval na zvířatech vlastně chování. A většinou to sloužilo na tom, že klikli na něco nebo něco udělali a v tu chvíli dostali nějakou odměnu. A hodně často je to právě používané jako přirovnání k tomu, jakým způsobem my používáme například naše zařízení, nebo když hrajeme nějaké hry, třeba mobilní, jsou typický tím, že prostě nejenom ten vizuální a ten zvukový a ten taktální zážitek, tak všechny tyhle ty věci dohromady v nás vytváří prostě přesně tuhle tu krysu v té krabičce. To znamená, že my tam najednou vidíme nějaký a koukneme se, aha, to je pěkný a znovu chci vidět a znovu chci cítit tady tuhle tu odměnu, dejte mi jí víc, dejte mi jí víc. Ano, v podstatě je takhle. No a to, co vlastně dělá tady ta studie, je, že znovu potvrzuje to, že vyloženě ty dráhy i způsoby chování jsou vyloženě stejný a v podstatě jejich závěr, já už to teda na Nature, zase linky do samozřejmě v popisku, závěr je skutečně ten, že ty principy chování i řekněme časový rozptyl odpovědí a reakcí na nějakou pozitivní zpětnou vazbu je skutečně jako velice koreluje s tím, jakým způsobem jsou obměňovaný právě většinou hledavci tady v tom Skinnerbox experimentu. To, jak oni to dělali, je, že prostě máš tady Instagram a tam dáváš obrázky, oni samozřejmě kontrolovali ten experiment, takže dělali jenom jakoby retrospektivně, že koukali na to, jak moc lidi postují v závislosti na to, jak moc jim lidi lajkovali, komentovali jejich příspěvky, ale zároveň to udělali aktivně, to znamená, že nechávali necelých 200 jako účastníků tady toho konkrétního experimentu postovat mýmy nějaký a měli jasně rozdělený, kdy a v jakém časovém rozpětí dostanou kolik lajků na to. Takže oni tady rozdělili jako do skupin málo lajků a dlouho lajků. A co jich zajímalo je, jak budou ty lidi reagovat, když dostanou málo lajků, jak budou reagovat, když budou dostávat hodně. No a co myslíš, že se stalo, když to teda... Stalo se, že velice rychle vypozorovali, kdy dostanou víc lajků a postovali hlavně v tom období, kdy dostávali víc lajků. No, byla tam naprosto jasná pozitivní zpětná vazba v tom, že lidi, když dostali hodně lajků, tak byli mnohem rychlejší, jako by měli chtěli dát znova další příspěvek, aby dostali další dávku lajků. Zatímco, když dostali těch 0 až 9, tak tam byl naprosto jasný pokles toho, že
prostě trvalým díl, jo. Tam je samozřejmě, můžeme se bavit o tom proč, jestli jako vymýšleli, jak toho dosáhnout, aby dostat, aby jako víc zaujali, nebo jestli to bylo, protože byli vyloženě neměli chuť to dělat, protože proč, tam nebyl důvod, že jo, najednou. Jo. Takže jako to byl... Takže takhle, takže ono to vlastně spočívalo v tom, že ty lidi, kteří náhodně postnuli v nějaký teda čas, který byl náhodně vybraný jako ten čas, kdy dostanou hodně lajků, tak tam nebylo přímo jako daný, aby... Jakože by to pozbudilo dávání v tom, že to ještě nevypozorovali tohleto. Ale jenom ten fakt, že u těchto skupiny lidí bylo najednou větší množství. No ono to právě jako ani nebylo jasně, opakovat. Přesně to ani nebylo u skupina, protože skoro každý z těch účastníků, to bylo random, takže bylo jasně vidět, že prakticky každý z těch účastníků, když dostal dávku, tak rychle chtěl dostat další dávku v podstatě. Já mám furt jenom pro moje vlastní uspokojení. Já mám pocit, že to je BF Skinner, ale teďka se nejsem jistý, já musím si to najít. Okay, jenom protože. Abys taky dostal dávku, že? Ano, přesně, že to musí být dávka, protože to je hlavně věc. Já jsem teďka nedávno procházel moje nějaký textový dokumenty, co jsem měl ve Wordu uložený před jakou dobou, protože jsem prostě zkombinoval prostě s Officem, teďka nainstaloval nově na ten a šlo o to, že jsem tam našel právě jednu mojí esej na behavioristickou psychologii, kde jsem o tomhle to psal, jo. Můžeme ji rozebrat na nějakém videu? Ne. Dobře, takhle. BF Skinner, hele, BF Skinner. BF Skinner, výborně, jo. Jo, to je známý. Borus Frederick Skinner, jo, dobrý, jsem tam, to jo. Super. Takže jako to je samozřejmě taková ta věc, která nám zase jenom potvrdila něco, co tak nějak víme, ale já třeba nevím, jako my to víme teda, což je jako fajn. Že bych jenom chtěl říct, proč ji nemůžeme rozebrat, protože já tam jenom píšu o něčem, co někdo jiný udělal, to je jako, akorát tam jako, uvidíš, jak moje v prvním ročníku studia psychologie, uvidíš, jak moje angličtina nebyla úplně na úrovni. Okay, já jsem to vyloženě otevřel, přečetl jsem větu a... Dobře, chápu. Takže jako na samozřejmě jedna věc je dobrý to vědět, čo? Ale teďka je otázka, i když to víme, uvědomíš si to kolikrát, když šáháš po telefonu, že proč to děláš? Myslíš na to a třeba jako využíváš to, nebo naopak to necháváš bejt? Jakože jestli tam to vědomí skutečně pomáhá tomu, že člověk to třeba nějak kontroluje. Protože já, co jsem na sobě pozoroval, tak si tím nejsem úplně jistý. A že kolikrát si to spíš uvědomím zpětně. A už to je jakoby post, jo, že já třeba jsem člověk, který se snaží kontrolovat, aby nešáhl na ten telefon tolik. Že jako fakt jako nepotřebuji mít přece jako telefon schválně, ale zjistil jsem, že já sice nešáhám tolik na telefon, ale jakož používám, že jako desktop nebo takhle, tak kolikrát mezi prací, když jako jsem třeba jako utahanej z toho odstavce, co jsem právě napsal nebo tak, tak prostě jdu a otevřu už po 6. za den ten Twitter, který bych normálně neotevřel, kdybych ten den tam nedal post, jo. A absolutně jasný, že to dělám s tím cílem, že tam přibudou jenom ty oznámení, které znamenají, že tam byla nějaká reakce lidí. A je až trapný, jak ty si plně uvědomuješ, co se děje a stejně to ten efekt má. Stejně to má nějakou vazbu, jako projevil se nějaký zájem. Možná to je takový, no nečekal bych jako tohle, anebo když ten komentář je blbý, ať to je jakákoliv sociální síť, tak to jako nemá ten super pozitivní efekt, ale furt to je nějaký jako, furt to je nějaký engagement, že člověk vyloženě vidí, že bojuje s jako procesama ve vlastní hlavě. Dobře, já bych řekl, že několik věcí je u nás odlišných a to by bylo asi dobrý jako to adresovat. V první řadě, já mám pocit, že ty máš jinak stavěnou sociální strukturu než já. Určitě. Co tím chci říct je, že třeba já budu podstatně víc komunikovat s lidma online. Jo. Jako co tím myslím je, a nemyslím jako, že třeba ty budeš aktivnější na Discordu, jo, a já budu mnohem aktivnější v jedný konverzacích. Jo. To znamená, že já třeba denně můžu mít, jakože když se koukneš na to nový konverzace ten den, jakože kolik který proběhly, tak tam budu mít třeba 40 kontaktů. Jo, to znamená, že se 40 různýma lidma jsem psal buď nějaký malý, jako jenom nějakou rychlou jméno, anebo nějakou jako relativně delší konverzaci. Aha. To znamená, že já třeba na sítě chodím mnohem častěji kvůli zprávám, kvůli tomu, že prostě soustavně reaguji na nějaký zprávy, soustavně se s někým na něčem bavím. Další věc je, problém je ten, ačkoliv je samozřejmě uspokojivý hodit nějaký příspěvek, který má úspěch, no tak zároveň já jsem influencer. Je moje zaměstnání, znamená, že já musím být aktivní. A to znamená, že já mám pocit, že je to alespoň nějakých 5 dní, co jsem naprosto retardoval, jakože na keci roty, jakože Facebookovou stránku něco nedal. To znamená, že pravděpodobně bych měl napsat nějaký status teďka to. A je pravda, že ano, nejčastěji já, když tam píšu věci, tak to jsou nějaký sarkastický, ironický prostě posty. To je prostě způsob, jakým lidi jsou zvyklí, že já tam budu komunikovat a když komunikuju tímhletím stylem, tak lajkujou, že jo, a dávají to, takže to je ano, můžeme říct, otázka je, jestli já jsem vycvičil ty lidi, aby tam hledali tenhle obsah, nebo jestli lidi vycvičili mě, abych já postoval tenhle obsah.
Samozřejmě, no. Jako je pravda, že to mohlo být tak, že když ti dá se poznat, že tady ten typ obsahu má mnohem větší retention, mnohem větší... Já bych řekl engagement. Engagement, děkuju, přesně, jasně. Takže engagement je asi lepší tady v tom případě. To znamená, že prostě to už je to, co tě motivuje, že komunikovat tady ten obsah, no. Což jako, jaký dává smysl, tomu jsem se chtěl právě dostat, že má taky rozdíl, za jakým účelem to používáš, no. Že jako třeba já taky přirozeně, jako mě se kolik, jako drtivá většina motivací třeba dávání věci na Instagram je, sakra, já už jsem dlouho nic nedal, ale když si třeba myslí, že jako nic nedělám a že se věci nehybou kopředu, tak já teda aspoň vyfotím obrazovku monitoru, že se jako něco, že se jako něco děje, což jako není většinou ten princip, aby člověk používal sociální síť, jo, většinou to je nějaký, i když jako furt jo, jenom to je jiný formát asi, no, že sdílíš nějakým způsobem něco z toho, co děláš tu chvíli, že jo. Takže jako jo, no tam se musí rozlišit, jako do jaký míry je to tvůj nástroj a do jaký míry skutečně ty se jenom dělíš o nějakým třeba s úzkým okruhem lidí, tady samozřejmě většinou vyselektovaný podle toho, jak ty lidi tě sledujou, že jo, vždycky no, to je handpicked, není to jako do veřejna, kde to je vlastně TikTok je dělaný, že to házíš víc jako jo, do veřejného prostoru, zatímco už jim ostatních tě sledujou většinou úzký okruh lidí nebo jejich přátelé, jak se to algoritmicky doplňuje, že jo. Mm-hmm. No a samozřejmě tady to je všechno horší právě u těch mladších lidí, což tak nějak jako tušíme. Tady mám takovou studii, která ale jako no, mladší lidi, 18 až 30, jo. Takže tomu se říká younger adults, mladší, což je takový jako... No, jsou ty děcka, takže jako... Ale já jsem zrovna nedávno uvažoval o tom, že dokud mi nebylo 30, tak jsem se necítil dospěle. Jo. Skutečně jako... Se cítíš dospěle už. No jako jo, teďka už se cítím přesně takovým stylem, že prostě vidím tam určitě jako těžkou čáru za tím. Jo, jako je tam, a už je mám takový ten jako, že jak může být někdo takhle nesodpovědný, víš co, jakože to, tak si jako, že už mám víc takovýhle ten jako, že sakra, jsme dospělí lidi, děláme tohle, tak jako tam je ten asi rozdíl, no. Furt nic u tebe. Ale jo, spíš u mě přišla taková obrácená deziluze, že se jako podíváš na ty lidi, kteří jako naopak se jako sami sebe pokládají za dospělý a vidíš, že jsou o 20 let starší a dělají totální kraviny, řekneš, ono to fakt o tomhle není, jestli se nesmíš chovat některý věc jako idiot a musíš přijmout nějakou jako zodpovědnost nebo uznat chybu kolikrát, jedno jestli ti je jako 19 nebo jestli ti je 49 v tu chvíli třeba jako. Jo. Je to takový jako, no je to závislý. Ale nicméně, když to vezmeme čistě biologicky a rokama a tak dále, tak se to teda zkoumalo na tady těch lidech, protože s tím je spojená určitá nějaká, můžeme tam jako říct zkušenost s nějakýma věcma, která tě pak může, když nemáš takovou zkušenost se sociálníma sítěma, je větší šance, že budeš říkně k ním přistupovat naivnějš, to je jako, to se dá asi shrnout velice jednoduše. No a ve Velké Británii oni jsou docela průkopníci na tady ty výzkumy, evidentně sami s ním mají docela problém. A jak vydali další věc, kdy se jim potvrdilo, že skutečně lidi mají velké množství jako vyloženě lidí, kteří když popsali svoje jako to, jakým způsobem používají telefony, tak i když je to self-reported, což se považuje většinou, že když ty sám oznamuješ v dotaznicích, co jak děláš, tak to může být často podhodnocený, protože sám se sobě říká, že jako za tolik dlouho tam nejsem. Se nenapíšu, že jsem 8 hodin denně na telefonu, jako to je přece nesmysl, že jo. Tak i přesto se ukázalo, že 40% respondentů, 39, abych byl přesnej, tak vykazuje vyloženě známky jako závislosti, to znamená přesně ty typy reakce a času používání na tom, kdy to už není jenom o tom, že prostě já nevím, komunikuješ přes Messenger jenom, abys komunikoval, víš co, nebo jako otevřeš sociální síť, protože si říkáš, co se dnes asi odehrálo nového a pak to položím vedle, protože to je celý, že jo. No a další problém, co s tím je totiž spojený, že to, co oni zkoumali, to nebylo jenom tohle, to je takový, už víme, že se tohle děje. Spánek totiž, protože ono je to evidentně, oni předpokládali, že to je spojený se špatným spánkem a špatný spánek je spojený se strašnou spoustou dalších psychologických věcí, zvlášť tady v té době, že jo. No a ukázalo se, že 68,7% respondentů jako špatně spalo. Teda takhle, 68,7% z těch, který reportovali závislost. To znamená, že je tam docela solidní korelace s tím, že pokud jako hodně koukáš do toho telefonu, tak to může jakoby rozhodit tvoje metabolický dráhy, není to slovo asi úplně. Cirkadický rytm. Je to ten termín. Cirkadický rytmus, no by to mělo. Jo, tak prostě ten rytmus do té míry, že to pak ovlivňuje tvoje spaní. Většinou to je spojený s tím, že dlouho do noci do toho čumíš a to tvoje tělo si pak říká, tak co, podíváš se znova a znova a znova a znova a jsou tři ráno. A jenom mi přijde, že třeba Patrik jako může mít přesně takový ten názor, jako do nějaký míry si myslet, jako že ty lidi 8 hodin na telefonu denně, to je prostě absolutně příšerný. Meanwhile Patrik, to se takhle. A místo toho Patrik, to cool, 12 hodin plus denně. Jo. A já jsem na mobilu jenom hodinu, jo, denně. Já třeba na mobilu jsem jenom hodinu. A já si myslím, že tak třeba, jako já jsem klidně do půl hodiny, jo, jako úplně v pohodě. Jo, ale... jo, úplně v pohodě, ano, přesně, ale... tak to je, no. Ano, to je ten právě point, jo. Samozřejmě to je ta... To je, proto já se jako absolutně nesnažím házet jako sám sebe do nějaký odlišný kategorie tady v tom. Jde o to konkrétní zařízení, přičemž to jenom zařízení má jenom jiný styl
práce s ním v podstatě, jo. Takže jako já stejně jako lezu na právě jak říkám, proto jsem říkal, že jsem vlezl na ten Twitter na desktopu, jakože já třeba hodím víc na desktopu, když jsem doma teda minimálně, což poslední dobou teda. Je taky jako že je strašně zábavný, jak některé věci, které jsou asociované jako jak bych to řekl, že lidi mají právě jako na mobilu chodíš, já nevím, na Instagram. Mm-hmm. Jo. Když to já kvůli tomu, jak používám to, tak většinou chodím ano, jako na desktopu, že jo. Protože většinou používám ty věci na desktopu. To je přesně ten důvod, proč já zase ano, preferuju i na mých mobilních zařízeních, jako je třeba takovýhle tablet nebo tak Windows, protože já jsem tak zvyklý na ten desktopu pracovat, že pro mě je to prostě mnohem přirozenější. Jo. Přesně no, to znamená, že tady to nám tak nějak ukazuje takový ty. Jak to říct, no, ono to jako není ničem super objevný, jo. Spíš to ukazuje takový ten fenomén, hele, tyjo, ono totiž možná máme tady spoustu problémů a máme tady problémy, které jsou s tím spojený a my je úplně neřešíme a bylo by dobrý na ně myslet. To znamená třeba, pokud máte problém se spánkem a hodně často se koukáte prostě na ten telefon, jako je dobrý si takový ten první krok, ne, jakože uvědomovat si, co to vlastně dělám. A jasně děláš to třeba dál, jo. Ani to neříká, že bys měl vlastně přestat ve finále, jo, takhle to říká. Hodně lidí říká, že bys měl přestat. To zas ne, že ne, ale jako dobrý myslet na to za A, že to může mít takovýhle efekty na tvoje zdraví a na tvůj běžný život, jo. A za B, že to je ten design, no, jakože vyloženě ten design těch aplikací, jako nehrajme si na, jak to říct, to není žádná konspirační teorie, to je vyloženě návrha vývojáři toho softwaru nebo minimálně toho frontendu, nebo jak to říct, tak se vyloženě počítají s tím, že náš mozek takhle funguje, takže na to je hrozně potřeba myslet, no. Což jenom takový, jako ono je to takový hezký responsivní, když se ne, největší, to popojíš, ují. Největší problém tady tohle, no. Největší problém je, že prostě je taková ta reakce, jakože OK, zavřel jsem Facebook, co je novýho na Facebooku? Jo. A to za to já se třeba nesnáším vyloženě. Jako když já třeba vezmu ten telefon a úplně vidím, jak ten palec udělá klik. Proč? Teď jsi tam byl, co si myslíš, že tam jako se stane? Co se tam stalo objevnýho novýho, jo? Kristat, jo. A protože ono to občas hodí nový příspěvky, že jo? No samozřejmě, protože to ví, ono to ví, že ty se na to klikneš. Jak je na to Bitcoin, počkej. Takže to obnoví tvojí zeď, protože ten algoritmus je dělaný na to, aby reagoval na tvoje chování. Jo, já se potřebuji kouknu, jak vypadá Bitcoin. Samozřejmě, podívej se na to, to je naprosto v pořádku, já se tady sedu mezi tím níž. Jo. Takže to je samozřejmě jako těžký, což třeba pro mě je trošičku, já jsem třeba zjistil, že jsem fakt nenašel vyloženě mobilní hru, nebo takovou tu hru dělanou na mobil a tablet, která by mi jako vyhovovala tím, že není evidentně dělaná se všema těma znalostma na mysli, jo. Mm-hmm. To znamená, že třeba teďko, no, taková drobnost, já jsem si po dlouhý době konečně jsem si nainstaloval Assassin's Creed Origins, jakože pamatuješ, když jsem ho měl. Jo. Tak jsem to stejně koupil pamyslově na Steamu, že to byl na ten nějak ten, nevím. Ale každopádně jsem řekl, že teda jako v pauzách, že jako když něco můžu zapnout, co můžu zapnout na pár minut, jenom aby si trochu odech a oni se nepřišel. Tady to by mohlo být cool, jakože vlezu do světa, něco si udělám si quest a vylezu pryč, jo. Mm-hmm. A teďko tam to funguje přesně ten vizuál je takovej, že se tam, když já udělám quest, tak prásk, vžu, tady sypičkej píseček, tady se dostal XPčka, tak on level, prásk, vizuálně, když prostě, a říkám, OK, dostal jsem level asi třetí za poslední půl hodinu, za tolik jsem toho neudělal, jako brzděte, no podívej, co tady máš, ten nový item, tohle můžeš prodat, tady si klikni na tady tu věc, a říkám, cool, já jsem, co říkám, za tolik jsem toho neudělal, jo, jako brzděte ve finále, a je to takový, že úplně vidíš ten, jako, já neříkám, ale vypadá jako docela zajímavý, jasně, v pohodě všechno, ale že jak na to člověk myslí, tak kolikrát to naopak, to myšlení na to, že s tím to je dělaný, ti kazí tu experience. Pro mě to je, já jsem teďka nedávno nainstaloval takhle mobilní hru, jako jenom kvůli tomu, že jsem viděl jako nějakou přesně reklamu a chtěl jsem vidět, jestli ta reklama vypadá jak ta hra, že jo. A já to zapnu samozřejmě ne, to je první jako odpověď, v žádném jasně, případě to nevypadalo jako ta hra, ale druhá věc byla ta, že to bylo přesně jako. A udělal jsem jednu věc, to mi odemklo tři věci a to bylo, že klik a najednou jo, zobrazili se mi ty, mám najednou víc peněz tady v tomhle, teďka musím upgradeovat tady tuhle tu budovu, splnil jsem kvůli tím, že jsem upgradeoval tu jednu budovu, super. Jo, takhle to, a jako nejhorší na tom bylo to, že já jsem ležel v posteli, jak jsem s tím měl ponepusvit, tak jsem tak jako to a říkám si, jo, dobrý, tak to kliknu, takhle mě zajímá, jak vypadá ještě to a tak klika, a když to tak hodina uběhla, jako od tý nainstalování té hry. A nemůžu říct, že jsem se v jakýmkoliv bodě bavil. jako pokračoval jsem dál, že jsem byl zvědavý, jako, ale v žádném bodě jsem se nebavil. Jo. Přičemž, když jsem hrál jiný mobilní hry, i který jako měli nějaký jako mechanismy, co můžeš říkat, ale který jsou jako podstatně víc jako mainstreamový, co tím chci říct, že vybudovali nějaký třeba i Clash of. Ne, právě jsem nechtěl jmenovat nic, ale přesně to. A Clash Royale třeba. A tak. Nebude Clashů, nebo Clash of Clans, ne, že to je stejný ty. Prostě
tyjo, to je fakt jako reklama tohleto, ale není to reklama, jestli je to reklama, jak je to natáhlý na Surface. Tak teda musím říct, že to bylo prostě aspoň, že jsem měl pocit, jakože, že jsem se i bavil, jakože jsem měl pocit nějaký výzvy, měl jsem pocit, že se něco děje a mám pocit, neměl jsem pocit, že musím něco kupovat. To byla důležitá věc, jako, což, no, mě, jasně, no. Což ale u strašně málo her. Je, no, tam je, já vyloženě, já jsem totiž kolikrát právě jsem vzal jako mobil, nebo nedávno i tablet, jakože do ruky, přesně s tím, že OK, já si pamatuju, že jsem kdysi hrál jako takhle ty jako dotykový hry a že to byla docela zábava. Že bavíme, já nebudu jmenovat teda, ale třeba 10 let, jakože když začínali, no. Takový ty jako, ty si říkáte, já si to třeba stáhnu a bude to stejně zajímavý jako předtím, tak jsem stáhnul tu určitou verzi té hry, tak na to koukám a říkám, aha, tady je 200 tisíc věcí, co můžu dělat, tady nějak nesouvisejí s mechanikou tý hry, která mě bavila, jo. Takže tady, jo, nakup tady 6 obchodů, nakup tady 205 věcí a tady můžeš, tady když 200krát klikneš, tak dostaneš 500 tisíc penízků, který jsou ti k hovnu. Aha, no. aha. Proč? Mimochodem, teďka, když právě držíš takhle zařízení, jo, jako s Windowsem, jako dotykový, no. Tak jedna hra, kterou bych těžce doporučuji na to, jako kdyby se chtěl zahrát, kdyby si náhodou se dostal, tak to je FTL, jako Faster and Light, znáš, ne? To je dotykový? No to dotykový, ne, teď jako co tam děláš, klikneš myší tam a no klikneš jo, tam. Jako. Akorát, že když to máš jako display takhle, tak se cítíš fakt jako kolem té jako, posádky, že? Jo, jako. Hej, potřebuje se zbraně na maximum, prást, takhle jako. A máš to okay, pak okay. Jako jiný pocit, jako teda musím říct, že na tom, že na dotykovém zařízení jsem z toho měl mnohem lepší pocit. Takže vlastně ten důvod, proč to řešíme, je, že je hezký si uvědomovat všechny tady ty věci a je dobrý na to myslet, nicméně, když se říká tablet goes, ují. Ano, ale důležité v finále je, že takovéhle zařízení je převážně na práci a vzdělávání. Studuje. A dokáže takhle fungovat absolutně skvěle. Přesně tak. A to je ta pointa, to je důvod, proč to řešíme. To je to, co už v těch 70. letech chtěli, že? Vzdělávat se prostě. To je, proč byste to měli chtít. Přesně tak. A lidé, kteří to ale chtít ani takhle nemusí, protože ty mají samozřejmě jednak tu 14, která to dokáže přímo vysílat do mozku. Tak. A tak jsou ilumináti a my jim děkujeme za jejich podporu. Přesně tak. A těmi jsou Mike Curtis, Kolo Polo, George Soros, Denis Krás, osamělý vlk, zlá češinářka, zmatené sluníčko, Luky Lukášek, Reten, Nikol Svíny, Termix 3815, Lubomír Oddyšek, Lizard Overlord, Kronel Doslánský, Žes Kristopes, Medvěd, Lucián Chrastina, Michal Muránský, někdo, Pavel Popolář, Smrťas, Pan Gervan, Krištof Tunovský, Petr Hálas, Pepudně, Kamamu, Gupon, Luton, Nestany, Slavula, Tomáš Ráček, Marian Krasňanský, Bill Gates, můj anime kanál Jakub Belen, The 3.0, Jena, Ranvácký, Michal Wolfak, Buchvojka, Bully, 69, Pizba, Max, Velovi, Démoni, Lidi, Meriči, Otečka, Snopoj, Běďa, Fonkolí, Lukáš, Oče, Petr Petrovič, Karagos, Nox, Rev, Nůze, Eliška, Přemyslom na Slovensku, Machtel, Verdi, Andej, Soušek, Karasu. Takže vám děkujeme a děkujeme všem ostatním členům, zatím se mějte a čau. Nazdar. Děkujeme sponzorovi.